Velmi živo je nyní na mostě otevřeném v květnu letošního roku přes řeku Orlici u Hradce Králové. Uživatelé mostu si museli počkat téměř 2 roky, až starý nevyhovující most nahradí most o 2 pruzích. Tím se podstatně zrychlila doprava z Hradce Králové směrem na Třebechovice a Týniště nad Orlicí. Součástí mostu je chodník pro pěší a cyklisty. Jak vám slouží nový most? No, jsme za něj moc rádi, protože jsme na něj 2 roky čekali a teď konečně jsme se dočkali a most je moc pěkný. Přejeme si, aby nový most se starým jménem plukovníka Šrámka dlouhá léta sloužil všem uživatelům.